nechal nachytat, jsem jel z města Konkén tady do Pukradeng National Park prostě. A když jsem sem dojel nějakých 150 km a 2 hodiny jízdy, tak jsem zjistil, že je to zavřený až do konce září. A teďka je červen. Takže jsem se měl zbytečně úplně. A tím pádem se na tu vyhlídku ani nepodívám, to, co jsem tady měl, dívejte na to. Tuhle vyhlídku jsem chtěl vidět jak svíň, tady jsem si chtěl stavnout na šuter, dát si fotku s výhledem jak prase. A bohužel, je to zavřený prostě. A je tam trek, který jsem ani nečekal, že to tady vidět 3D model té skály. Tady vlastně takhle seš a musíš vylézt takto nahoru úplně. A pak jdeš po vrcholku té skály, to vypadá mega dobře. A ten čutr je až někde tady. Takže ty musíš celou tu skálu projít nějakých 14 kiláků. Je to škoda, protože čumta, ty máš, jaká je šance, že tohle uvidíš. A je tady u slona, je tady 32% skoro, že uvidíš slona. Divočáka 26%, tak to je i u nás to nic. Tady je vidět krásně ta cesta, jak vede takto nahoru. Bum, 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 převýšení 1300 a potom jsi nahoře a jenom takhle tady chodíš. Stanuješ prostě někde, ale je to prostě od 1. října, až teď jsem se tady bavil s ženou. A ona akorát odjíždí, tak mě to říkala právě. Teda něco budu dělat, protože toto je ten čutr, takhle to nějak zhruba vypadá v tom parku nahoře úplně a ten výhled. A úplně jsem se těšil, že tohle prostě chci si nafotit a že tam půjdu. No nic, no, tak aspoň se tam poletím podívat s dronem trošku. Jenom tady kousek, protože to je dálka, tak tam nedoletí ten dron. Já jsem si našel startovací place pro dron. Jsou tady skovaný, aby mě nikdo netopl, protože tam jsou týpci hlídači, tady mám skutros. Tady vzadu, to je ten národní park celý, to je ta hora. Toto už je ta plocha taková, ta, co byla na té mapě. Takže ta cesta vede nějak prostě tady takhle tím lesem džunglu až nahoru, pak už jdeš potom. Zkusím se tam teďka zalítnout, podívat s dronem, uvidíme, jestli do takové dálky doletím vůbec, ale zkusím to. Cestou do města Lej. Tak takovýhle tady skalíska jsou. Tam tím směrem teďka 99 km a budu u řeky Mekong na hranicích s Laosem a tam jdu přespat, protože po cestě tady toho moc není. Takže jedu až tam. Nazdar, ty srágoro. Tady taková cesta zajímavá. Tak jsem klasicky píchl, protože mě týpek učil skútr, který je úplně s žádným vzorkem. Tady uprostřed, takže to hned píchlo se. A teďka to tady nechat si opravit, tak doufám, že mě nebudou chtít ojebat. Tak mě to týpek zvládlo opravit, ale ten skuter se mě vůbec nezdá. Divný zvuky to má, chrastí to různě, si to dají slyšet. Tak snad tím ten Isan Loop vůbec zvládnu. Hlavně kámo, mám půjčený už 3. skuter a čumte, nepochopím ty jejich dálkový sedla. Takhle normálně svítíš a zapneš si dálkový. Vůbec si to nic neudělá, jenom ti to tady svítí víc na zem. To je logika jak svíňa. A jedu teďka k hranicím s Laosem, kde řeka Mekong, a tam mám v plánu se ubytovat a budu pokračovat zase zítra, protože jsem se zdržel, zapadlo slunko, je už tma skoro, takže mi teďka zbývá nějakých 20 kiláků a budu tam. Takže se pak podíváme, jak to tam vypadá. Takový večerní posezení tady u Mekongu, to je městě Chiang Han. A tady je vlastně Mekong. A tam ty světla, co jsou, tak to už je Laos. Tady taková promenáda. Tady jsou všechno hotely nebo guesthousy. Tady máš takovou promenádu. Z balkona se díváš tady na řeku Mekong, ale moc to není vidět teďka takhle pod mě. Vzadu je Laos. Tady čumíš na Laos a můžeš tady prostě procházet, nebo nevím, co tady můžeš všechno dělat, ale prostě je to tady dobrý úplně. Projížďka přes Walking Street, tady dělají masáž. Masáž jak svině. Hello.
Takže tam, když jsem viděl, jak tam chodili po těch lidech a dělali jim tu masáž, tak mám chuť, asi si taky zajdu. Zajdu, jestli bátu, jestli bude, tak jak jsou zvyklý po celém Tajsku. Tak si zajdu, kraj. Tak je to asi týden, co v Tajsku povolili ganžu normálně a už tady baba si to vytáhla na ulici. Normálně tady pěstuje prostě, asi já ji prodává. Tady palíce trošku. Tak jsem si tady byl do žrádlisko a obsluhuje mě tady taková malá holka. A teďka jsem mi dal prachy, tady chlap to uvařil a ona tady teď mě furt kouká. Protože tady na Wi-Fině a prostě chápeš. Pěkně ráno. Slunko akorát vylezlo v Chianghan. Jdu si koupit nějaký žrádlisko a pak půjdu pokračovat podél Mekongu dál, už se těším na vyhlídku. Je to tady takový zajímavý, ta ulice. Samý takový mini baráky, teď nevím, jestli to jsou guesthousey, anebo jestli tady takhle normálně lidi fakt bydlí, jo. A je to tady úplně tichý a tam tím směrem teďka je Mekong, jdu se tam podívat ve dne, jak to vypadá. Tady máš název toho, jak se to jmenuje, Chianghan. A tady, když se ubytuješ tady v tom baráku, sice máš tady plechovou střechu a tak, ale ten výhled tady pak budeš mít takhle na Mekong. A nebo tady vlastně v tom, co je napravo, tak tam taky asi se dá ubytovat. Ty prosím. A tam vzadu je Laos. Ukáž. A to je ta promenáda, co tady jsem byl včera. Čeru, musím říct, že to vypadá solidně tady. Ale to je celý opuštěný, čumte na to. Protože tady nejsou žádný lidi a ani sem stejně nejezdí, když by tady covid žádný nebyl, tak stejně to je takové místo, kde tady skoro nikdo nebývá. Tam vzadu jsou hory už vidět v Laosu. Tady by stačilo fakt jenom to přeplavat. A seš tam na tajnačku, bez víza, bez všeho. Tak co přímo už tady teďka úplně stačilo by skočit do vody. A osvěžit se, protože sice je jenom 7 hodin, ne 8, už je 8 ráno, ale je tady už brutální vedro. Dneska má být 36 nebo 37 stupňů a už teďka to slunko hřeje jak prase. Kámo, tak oni jsou tady úplně mimo, tady je všechno zavřený, nebo to já to nechápu, při tom už je po deváté. A oni tady mají prostě na vyhlídku cestu a mají to zařetězovaný. A nedá se to tady ani nikud neobjet. Protože tam je příkop a je to tady za to zadrátovaný. Kudma, jedině, že by se to dalo. A pěšky tam určitě se mi nechce, to je úplně tam nahoru do kopce. Jsou fakt svíně tady v tomhle, ale... Tam národní park zavřený až od října otevřený. Tady chci jít na vyhlídku nad městem Chianghan. Zase zavřetý, tak já už fakt nevím. Tady jedu takovej dlouhý loop, takovou velkou cestu a nic tady neuvidím ani s takovou. Tady po cestě mají místo Budhy, tak tady uctívají velký péra, nebo já to jsou prostě šutry ve tvaru péra, oni to někde museli prostě vylovit. A nebo vysekat ze šutru, ale spíš to vypadá, že to takhle vzniklo samo. A takhle máš normálně prostě tady na ulici to a dávají tomu dary a uctívají to místo Budhy. Tak to je správně, tak by to mělo být. Tak jsem dojel tady k chrámu Wat Pa Phukon a tam by měl být obří letící bílej Budha před vstupem do Nirvány. Takže se tam jdu podívat, je to tady úplně na opuštěný místě v horách Opice, už tam byli zase klasicky na cestě. A jdu tam. Tak jsem se musel dát rok, abych skoval ty kolena před Budhem. A mě se zase úplně mimo, oni se zase chodí roušky, přitom za týden to bude zrušený v celém Tajsku, nošení roušek. A oni to furt po mě chcou, jak kdyby to nějak pomáhal nebo něco. To je prostě, když někomu řekneš, že něco tak má být a oni to na 100% dodržujou, i když to vůbec nemá žádnou logiku a je to úplně k ničemu. Tak oni se tím budou řídit, dáš jim prostě strach těm lidem, že když to mít nebudou, takže chcípnou a oni to tomu fakt věří a pak to fakt jakoby chcou nosit a i dobrovolně a nutí ho tě na to. Tak to sleduj. Ale ten výhled tady, když ho vidím z dálky, to se podělám.
To vypadá krutě už jenom tak, když tady teďka jdu. A co teprve, oh shit, a co teprve tam, až budu na tom kraju. Tak to se těším. No, tak musím říct, že ten výhled je extra krutej. Tak to jsem rád, že jsem sem krajel takovou cestou úplně daleko od všech těch. Od všech jakoby pořádných silnic a od civilizace. Čím tenhle ten výhled, oh my god, to se pojebu. Toto je parádní kochačka. Výhledos. Tipe dává dobrý pocit, když tady vlastně díváš. A tam vzadu někde, jak je ten kopec, tak zatím je Vientiane. Hlavní město Laosu. Tak to dám omrknout dovnitř, jak to tam vypadá, jestli tam ten Buddha je velký nebo ne. Slyším tam nějaký zvuky, já nevím, jestli to jsou mniši, co se tam modlují, nebo jestli to zase z nějakého repráku, jenom. Oh yes, je tady. Big Buddha. Už tam vidím ty nohy jeho. Tak to je z repráku jenom. Trošku takovej nezvyk, že prostě žena tady zastavila s autem, nechala ho nastartovaný, vystoupila a šla si tady do kšeftu na 7-Eleven prostě něco koupit. A vůbec nemá strach, že by někdo třeba nastoupil s tím a ujel třeba nějaký cigáně, tak jak u nás musíš mít strach, že prostě takhle nemůžeš nechat nastartovaný kvůli klimatizaci a odejít. Někdo nastoupil a hned by ti ujel. A tady už několik, prostě všichni to dělají vlastně. Přijedou před kšeft, normálně nechají nastartovaný, zapnou klimu, vystupují, jdou si nakoupit a pak se vrátí, jo. To je dobrý. To konečně nějaká výhlídka, která je otevřená. A tak ten výhled na Laos, oh shit. Tady ti teče řeka Mekong. Tady toto vzadu je už Laos celý. Toto je Thajsko. Tam slyším bouřku nějakou nebo něco. Žena tam na mě něco furt. Tady tato baba tam prostě furt něco, ať připarkuje skuter. Přitom, kámo, tady skoro nikdo není. A kdybych na tu chvíli tady nemohl být zastavený a prostě něco mě tam říkala, tak jsem prostě odešel, protože jsem ji stejně nerozuměl a jdu se podívat sem. Ještě není dostavěná tady. Tady se ještě maká. Ale konečně jsem viděl, jak tam vytváří o tady ty věci různý, ty draky a tak. Borec si tam normálně síťovinu natáhne na dráty, vytvaruje to z těch drátů prostě. A pak to bude zalívat betonem. Tady vypadá zajímavě, sakra. Takový vstup do baráku, ale ukáž, co tady je, tady to ještě rozestavěný. Bude tady výhled nebo nebude? Já si myslím, že bude. A bude kruto přísnej. Oh shit, yes. No, tak nic moc, tady jsou stromy a jo. Sakra. Klasický tady skywalk. Miluju tady ty výhledy. Tady ty výhledy mám úplně nejraději a ještě jak vzadu jsou ty hory, tak to vypadá jak vždycky jsou taky ty fotky prostě. Že jsou ty hory a je to rozmazané, je tam taková mlha, je to úplně z dálky nazoomovaný, tak jak teď třeba. Tak jsem si za 200 bátů natankoval plnou a ty čumte. Mrak jak svíně a budu muset teďka úplně extra spíchat, abych se tomu vyhl, protože já jedu tam tím směrem, tam ty mraky nejsou. Ale nejdřív ta cesta vede pod tady ten mrak a potom to zatáčí takhle jakoby na doleva, takže musím teďka se tomu rychle vyhnout. Tak je to vřítí totální. Když jsem tady najel do bouřky a musel jsem se otočit a vrátit se, abych se tady schoval pod most, protože tam to vypadá úplně extrémně, že tam strašně prší. Tady na silnici.
je úplně vidět, jak tam je ta silnice v mlze, jak tam je ten déšť na ní. Tam jsem právě se otáčel. Tady jsem se skoval teď a musím to nějak vymyslet. Asi si dám pláštěn kos a jet dál, protože to vypadá na dlouhej déšť, tady toto. Klasická výbava někoho, když cestujete do Asie v období dešťů. Nebo ono to období ještě není, ale příští týden začne. Příští měsíc vlastně. Takže pláštěn kos. Potom dvojitá pláštěnka na to, na krosnu je jedna normální a druhá ještě navíc, aby to neprosáklo. A zastavil jsem si tady na neznámém místě, asi 45 km od Bonkán, kam mám namířený. Už se mě tam nechtělo jet, protože je tma, už si tady na takovém motelu prostě, tak jak ve filmech, prostě takhle máš ty místnosti a já se tady jeden z nich. Takže teďka mám tady úplně čilík. Asi si skočím pro jednoho čánga a dám si pivsonko. Taková šperuňka tady jak svině. Sprcha, ty vole. Good morning guys, tady Švába. Musel jsem ho rozšrotovat, protože mě skákal pod nohama. A je 7 hodin, 11 minut. Právě stávám a klasicky je zase zatožený. Ale aspoň nebude vedro a bude se dát jet na skutru a nebudu zrubanej celý od slunka. Co mě líbí, jak když tady prostě staneš v 6, dáš si sprchu toto a v 7 jdeš tady se projít. Tak jak je to tady úplně opuštěný a tady jsou to pár takhle lidí. Je to taky tajemný oproti dnu, když máš plno všude lidí, všichni na té čumí a tak. Tak takhle brzo ráno je to úplně dobrý pocit. A hlavně tady máš teďka Mekong. Zatím je klasický Laos a tady mezi tím ještě je ostrůvek takový. Což máš. A ten ostrůvek už patří taky Laosu podle mapy. Ukáž, jak to tady vypadá. Tady máš kolo. Takový obří gumíska z traktoru. Ukáž. Ta voda je docela nechutná. Tak jsem na kole. Jdu si zajezdit. Pěkně ledová ice kávě se raní za 25 bátů a líbí se mi, jak oni tady mají normálně prostě máš ulicu. A oni si tady udělají takhle zahradu. A tady mají normálně prostě bylinky, tady mají třeba bazalku. Normálně si tady pěstujou a když vařijou, tak si tady jdou k silnici natrhat. Prostě vám tady na snědaní pacíju. Automaticky k tomu dostaneš takhle vodu. A je to opět takový dobrý, prostě se takhle nažrat na ulici, máš to za 3 minuty hotový a hned jedeš pryč zase. Tak jsem tady dojel před Národní park, kde, ve kterém jsou takový šutry obří, které vypadají jak 3 velryby. A teď tady čekám, prostě jestli někdo ještě dojde, protože to stojí 500 za to auto. Tak čekám, jestli někdo ještě dojde. Tak jedeme tady takhle konečně. Přímo až do toho parku autem, takže je to dobrý, nemusí jít pěšky tady 5 kiláků někde v džunglí ve vedru. Ale prostě si, prostě si takhle jedno. Hello. Prostě si jedno takhle jedeš. Fajn je to. Tak jo, zastávka jedna, Satány Nun. To je Big Buddha. To je jenom začátek, potom tam bude mnohem lepší výhledů a krutých míst. Se cítím nervózně, když tady všichni klečijou. Tady normálně obejde šutr a někdo tady si udělal jeskyně, asi tady žije, protože tady má i nataženou zásuvku. A normálně prostě tady má. Tady má špeluňku takovou. To je fakt drastická cesta, jedeš tady uprostřed těch šutrů. Není tady asfalt, je tady prostě na terénu, to tady vysekali a udělali tady cestu. Kámo, tak to
To vypadá hodně dobře tady, ten výhled. Když to tady bude za to? Ty prase, tak to... Není tady toto takový to, co jsem viděl včera z té vyhlídky nad tím? Narmekongen, vypadá to tak asi, to je ono. Tady si musím natočit videosák, protože toto se mi mega líbí. Ten výhled. Jak tady jdeš? Máš tady propast. Toto je úplně dobrý. Zbývá posledních 50 metrů. Už to tam vidím z dálky, to je ta jedna z verlip. Jsou tam tři ty verlipy, to bude ultra krutej výhled, to se úplně těším už. Tak to je epic. Tam na ten kraj, protože tady je ten dobrý výhled. Tak to je extrémně krutej výhled. Tady kdyby ti spadl mobil, kámo, tak už ho v životě nenajdeš tam v té džungli. Ani by tam nemělo smysl chodit, to bychom se vidět tady prostě jak po poli. Což výhled. To je fakt prostě úplně verliba jak svíňa, která trčí tady z džungle prostě nad takovým tím Thajskem. A tady druhá verliba. Ty výhledy tady jsou fakt boží. Tady máš na schlazení jezírko, bych se schladil hned. A tady jsme zastavili. A tady máš čang. Slon. To je slon. Jakože jo, vypadá to jak slon, takový prostě zvláštní, ale jo, je to. Poslední zastávka, oni strašně spíchají, víte, prostě. Už jsem tady zase jenom já a pak dva nějací lidi. A oni přijdou na ten spot, nafotijou si to během chvíli a hned zase odejdou a jim to úplně jedno, aby si tady třeba kochali nějaký to krutý anebo něco. Prostě jenom dělají fotkose, aby jakože měli důkaz, že tady byli a hned zmiznou. Tak ta rodinka, s kterou jsem teďka byl, tak byla úplně mega dobrá, mě úplně spravili náladu. Pak mě pozvali ještě na žrádlisko a teďka oni jsou z Konkénu, tam kde mám půjčený, odkud ten mám ten skútr půjčený. Oni se tam teď vrací, jo? Ale já jedu ještě se tady podívat podél té skály, kde byly ty verliby, tak to na konci toho celého jakoby areálu, tak je další skála, na které je chrám a podle fotek je hodně brutální, takže jedu tam teďka vylézt a těším se na to. Tak cesta nahoru. Smíchem. Tak to ti říkám, že chcípnu, protože tohle vylézt až tam nahoru. Už teď mě je vedro a toto až vylezu, tak to nahoře budu úplně totálně v káočku. Tak jak jsou ty nápisy všechny v tajštině, protože je to určený tady hlavně jenom pro místňáky. A cizinci sem skoro to nevkročí. Aha, aha. Tady to vypadá solidně. Už tady se mi zase seznámili Tajci a tady ta borka nahoře, že prý mě chce a že si chce se mnou udělat fotku, jak jsem se s ním teďka tady nafotil. A jdu dál. Facebook, jmena. A Stepo. Jsi dýmatná? Dýmatná. To to vede dobře do jeskyně nahoru. Taky už nemůže. Už to začíná být celý dní tady. Tam ta vepředu. Už jak fotí, tak tam mě furt chce, furt mě říká něco prostě, že to asi s něho budu nebo něco chodit a tak. Ale tady ten výhled zase solidní. No tady aspoň tu tady. Berec mi tady někam vede, vole. Asi mě chce zhodit. Asi mě chce zhodit dolů z útesu, tak mě tady vede furt výš a výš. Ale já tam chci jít stejně sám se podívat, takže mě to je jedno. Tak už budeme nahoře, doufám. Haló? Haló? Ty vole, úplně na mě vlezla nějaká hnusná stonožka chlupatá. A ta je teda hodně chlupatá, to jsem ještě neviděl.
Potřeboval bych ho odpinknout, ale nechci se jí dotknout, sakra. Poslední část. Už to vidím přes to tady, jak je tady ten výhled. Oh shit. Ty prasísko. To je parádička. Tak jsem to našel. Jsem tady chodil do kolečka furt. Už se teda vracím dolů, ale tohle stojí fakt ještě za zastávku, protože to je extrémní. To je fakt brutus. Taková propast, ten výhled a tam ta hora, co to je? To si musím najít na mapě, kde to je, protože to je pro solidně. Tady vidíš pod sebou tu propast v té škvíře. Ale jdeš. Věřím jim, že to udělali stabilně a že když to tady takhle je dlouho, takže se to nemůže urvat. V životě jsem neviděl takhle obří hnízdo. Nějakých, nevím, co to je za včely. Ale úplně se to hejve. Oni na tom jsou, to je obsypaný úplně celý. A jo, tady to nikam nevede. To je jenom vyhlídkový šutr. Jde na tu mršku, jak si leze. A hop, skoč. Další přišla. A skoč, skoč. Po drátech, jak se jí to roztahuje. A za chůj nedošáhnou. To mají úplně daleko od sebe. Tak nějaký pidí lidi. Tady je to vidět, jak v celé té oblasti prostě, tak oni buď tady pěstou rýžu, anebo tady kaučukovník na to, na gumu. A je to jeden vedle druhého, vždycky je chvílu rýže, chvílu rýža, a potom zase les na tu gumu, ten kaučukovník, a pak zase rýža. Tady zrovna pěstební dělnice s Áziou. Tutrujou to tam jedno za druhým. Neskutečný fakt, dojel jsem do města Sakon Nakhon a byl jsem v 5 motelech nebo guesthousech nebo hotelech, to je jedno, a všechny byly úplně plný, nechápu, co tady je dneska za akci, že tady prostě je tolik místních lidí, protože to bylo obsazené jenom místňákama, a až úplně na 5. hotel se mi podařilo najít tady špeluňku normální prostě za 300 bátů na noc, tak mám radost, konečně po hodině hledání se jdu teďka konečně nažrat a pak se jdu vyspat, protože jsem zhrubanej. To je strašná bída, jsem vstal v 6, abych schválně jel, ještě když nebude takový vedro, měl jsem si motorku, nažral jsem se, mezi tím je 8 hodin a teďka když jdu vyjet, tak je už zase vedro jak prase, takže já nevím, kolik musím stávat, abych vyjel a nejel v tom největším pažáku, a zrovna nejsou dneska ani žádný mraky skoro, takže to bude pálit jak prase. To je, prostě musím stát ve 4, pak 2 hodiny, než se zbalím a nažeru a vyjedu v 6. Projíždím kolem takového jezera přímo v Sakon Nakhon. Vypadá to úplně dobře jak svině, jak nějakým opuštěným tom filmu vždycky. Zastávka po cestě ze Sakon Nakhon do Kalasinu. Takový útes s výhledem prej. Tak to tady mají označený. Docela dobrý. A tady jsou dinosauři. To je krajina aspoň. Takový výhled do dálky pěkný. Samá džungle. To je hlavně ta oblast, je vyhlášená dinosaurama. Protože tady kousek od tohoto místa, tak je dinosauří otisk ve skále. Tam jsem chtěl původně jet, ale nakonec jsem si říkal, že mě to asi nezajímá. Takže já to jedu. A jedu radši někam jinam už. Těsně před vrácením skútru a musím začít přičat jak svině. Teda jsem se přišel vrátit skútru a začal tady pod konkénem brutálně pršet, takže musíme tady čekat za bramu. Ale jdu se podívat ještě tady na poslední chrám v městě Konkén. Pak si jedu vlakem už pryč, protože tady nebaví. Jedu někam k moři na ostrovy a tak.
Loučím se s městem Konkén, jedu do Nakon, Račasima do Koratu a odtam pak už se budu přesouvat na jich, takže... Šum teda tohle, objevil jsem tady takovej fuck up.